zavádzajúci predstavuje vám. Padá z vysoké výšky a anděle teď rozstřílí omšelý svět. Náhlad ve tmě rozkmitají jak plamen svíčky, plameny svíčky. A z očí, s očtou nevyčtou z knížky a v dlouhý frontě museli stát. Řada vyšla na ně, dva zůstanou svými a on je vyslyší. Závidí. A kde kdo mi říká, jak seš fajn, jsme možná nejšťastnější pár. S tebou chci zestárnout a s tebou mám chuť se vším rád, ať se stane, co má se stát. Ty se mi líbíš a to, co mi líbíš, vím, že splníš a toho si vážím. Bereš a dáváš, před čím mě chráníš, ale se láskou sebe ubráníš. Až to všichni ví, že máš mě rád, že si spolu rozumíme líp než dřív. Akorát byla bych šťastnější, kdyby mohl čas zůstat stát. Až to všichni ví, že máš mě rád, že si spolu rozumíme líp než dřív. Akorát byla by šťastnější, kdyby mohl čas zůstat stát. Každý tě chválí a každý říká. Tak a to máte stalo pozornosti. Jo, jo, tak to jo, děkujeme. Druzi nedostanou. A teď něco pro štěstí, jak to bývá zvykem, že ženy se musí ujat domácí práci. Ano, ženích, hlavně ženích. Tak si vyzkoušíme, jak mi to půjde. Co teda dáme tam někdo? Tak teda, jako máš co dělat? A paní tému všichni. Já bych se dělat. Teď si nechci dělat tam. Já bych ti pomohla, ale můžeš domů. Ty moje ploty. Já ne, Janko. Ty moje ploty. Já nechci pomoct. Já nechci pomoct. Já nechci pomoct. Já nechci pomoct.
se vysypává. Já se nemůžu ohýbat, děcka, nebo smysl. Dobré, stačilo, vidíme. Jak stačilo? Jak stačilo? Jedna taková věc, že už nemějte děti. Děcka přijímají, no nic, jdeme, pan na to, že to zní. Ano, pan na to, že štěstí.
vám jdu zahazovat sklíky. Takže šel do toho. Tak je tam ty dva za sebou, ne? Majka to řešila. Nemohli nás.
Thank you.
tak to se jmenuje. Jarda, ať profiky rozepnete. Jo. Tak, gratulace k vaší svatbě. Láska to je někdo, s kým chceme zestárnout. Mnoho štěstí, lásky a porozumění do každého dne vašeho manželství před O, děkujeme! Děkujeme! A to už všechno zmizlo? No, to zmizelo. No to všechno zmizelo, jo, ty obsahy z toho. Dobře. A jak já to má u sebe? Jo, tak! Protože to by vypadlo třeba, tak my jsme to hned už rozebrali. Jo, tak jsme to stopili. Takže už jenom děkujeme vše, ty chceš svojí úsledky. Ale u toho to bylo nevadné asi. Ale. No. A co máte se Ježíš, já taky nechytím. Ježíš, dej to sem. Já to kudu v Češku. Máme. No, další. Ježíš se krámo. Tak ticho. Ale sundala si byla přičinu. Ticho. Dělal si slavecké. Ticho. Ticho. Buďte šťastní v každé době, rájen vám buď celý svět. Co dnes slíbili jste sobě, nechtějte žít nikdy zpět. No štěstí a lásky přeje Tomík a Verunka. Krásně. Hezky. Další neumíští. No to má Julu hodně štěstí a lásky. Co ví, že více může člověk chtít, než lásku sňatkem završit? Ať je vaše láska jak pohádka máje, ať vaše láska stejně jako víno zraje. Čím víno starší, tím lepší, zdá se, a vaše láska vínu podobá se. Vše nejlepší novomanželům přeje Jakub Kes. No. Krásné, děkujeme. No tak tady, složili jste slib společně kráčet a snít, jeden druhému na blízku být, umět se obejmout a pohladit. Hodně štěstí přeje Lenka. Jo, děkujeme, hezké Lenkičko. Milí novomanželé, mějte stále jeden druhého rád, protože láska je to nejkrásnější, co si můžete navzájem dát. Na společné cestě s životem hodně štěstí přeje Tomáš a Katka. Děkujeme. Čte Tomík. Já nechci číst to vůbec. Já to číst nemůžu. Ne, dej si pana kapčetíme. Já se s tebou. O, výborně, Jarda! Přijdejte se mnou. Já se s tebou. První otázka. Ano, ticho. Kdo raději uklízí? A co máme dělat? No, pak již teď. Zvedni botu. Počkej, Jarda. Jste ty nebo Jarda? Tady si myslíš, že raději uklízí, tak zvedneš botu. U ženskou nebo starý? Výborně. Zatleskat, hodlí se. Děkuji, to je velmi věc. Víš, to byla láska. Ano, to byla láska. Má Martina ráda červené víno. A co, já na to půjde, ty odpověš, že jsi, ano, nebo ne? A to je ne. Zvedni všichni nohy, bo máš ráda všechno víno. Ne, já prvá. Tak je ne, je. A to tak dobré, no. Tak to teď budu vědět, no. Jardo. Tak asi já bych řekl tak. Výborně. 2-0. Má rád Jarda svíčkovou. No, počkej, tak já říkám jako... Ty odpovídáš taky ne, tak ano nebo ne? A musí... A co je ano? Ta je jo, a ta druhá je ne. Moje je ano. Ano. A ty máš na co, jestli ano, ne? Ne, to je správně. Tak to tady rozumí, jo, a to dobře, ne? To si to máme. Její volka musí být na ano. Ano, tak to je jako na mě asi. No asi jo. Tak se to dobře, nebo špatně. Asi jo, dobře. Tak jo, prvnou, jo. Prdivice Martina po fazolářce? Tak to nevím, to ale myslím, že... Ty Vardo, dobře. Dělá to ráda Martinka na koníčka? A počkej, ticho! Pozor, pozor! Ticho! Jarda polohu na pejska? Ze zádu. Jarda ne jo? Nosí Jarda do postele snídaní. Nosí Jarda do postele snídaní. To není doma. Počkej, tak počkej, to musí dát tohle. Chodí doma Jarda na ostro?
bez kalhotek. To tady řekl křupan? To jsi slyšel špatně, máte rádi společnou koupel? Máme nalovanou. Kdo tohle drží kasu? No, tak to je. Počká, přemýšlím. Někdo vydělává, kdo drží kasu? Ne, drží kasu. Yeah.
vám může.
mizo. Dneska se nevoláme. Ven. Ještě za sebě reč, jak vám. Kdo bude to rozšívat? Já si na správně. No I'm gonna make you mine.
Marti, budeš šát jenom na zadky. Na zadky? Na zadky, pojď. Nikde jinde. Pojď tak první. Tak. Ne, nečvaj nahoru, jenom půlky. Další? Takže mám poznala, ty je všechno stejné, ty jo. No. Ticho. Vím. Vpravo půlky, je to složitější. To je nějaká ženská nebo... To nevadí, šáhni si, na pořádu zvíť. To ne, pryč. Nešaj po kapsách. Nešaj po kapsách. Všechny si na pěkně zadky. To mám vědět, to je všechno stejné. Pomačky, to nevadí, půjdeme kolem do kola. To je na obišek, dobře. Figu. To je všechno? Ne, jedeme dál. Ježíš! Co to je? Šáhej! Ojí, šáhej! Co to je? Šáhej! Pěkně po paťoučky, záraž na prstičky. Kdo tam má takovou prdětku? Další. Další prdel. To je to normálně, jak to mám vidět. No šáj, šáj. No dobré, ne? Kolik těch chlapů tu je, jak to? Jsi, Fáďo, to jsme tam šeště venku. Vrátí to dobře, ticho. Ne, to ne. Já už nevím, jak to bylo všechno. To nevadí, projdeme to ještě zpátky. Ty to máš poznat. Že to je strašné. Nevím. Yeah.
tisících měst, v nich milion dveří. Za nimi labirinty cest, co mě lákají dál. A nad tím vším ještě víc hvězd, chceš, ať mě střeží. Abych se nestratil, abych se nenachytal. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí. Protože ty a já jsme dvě křídla nad propastí. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází. A tak sto tisíc rolí a uprostřed všech ta jediná, co bych chtěl hrát, je to ta, co si vepsala do snářů a co nás spojí, co s ní každý den vstávám a večer dospát. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí, protože ty